představuje typ člověka, které my v České republice potřebujeme. On získal spoustu vynikajících garancí, informací, referencí na západě. A teď se vrátil do České republiky. A když s ním mluvíte o tom, jak to vypadá v jejich ústavu, tak si přesně takhle představujete, že by ty vědecké ústavy v České republice měly vypadat. Přišel s novými nápady, přišel s vynikajícími kontakty a začal organizovat skupinu pracovní, která dneska patří bezesporu k nejlepším. Na světě je dneska velmi málo míst, kam se můžete vydat, být tam úplně první, a ten lidský genom nebo savčí genom je tak veliký, že tam si můžete, kamkoliv se podíváte, tak tam narazíte na něco nového zajímavého. Ta jeho výjimečnost ta tkví v tom, že byli schopni publikovat skutečně v těch úplně nejlepších časopisech na světě. Objev, který jsme provedli loni, tak jsme zjistili, že v myším vajíčku funguje stará forma imunitní odpovědi, která jinde u savců nefunguje. A během evoluce, kdy si savci vyvinuli vlastní imunitní systém, tak tenhle ten starý imunitní systém byl vypnutý a ve vajíčku došlo během evoluce myši k mutaci a tahle mutace způsobila to, že myší vajíčko aktivovalo tuhle starou imunitní odpověď. A my teď studujeme, jestli by tenhle starý imunitní mechanismus nebylo možné oživit i v ostatních tělních buňkách a jestli by se nedal použít pro terapii proti virům. Řízení vývoje toho organismu je velmi složitý proces, kterému dneska rozumíme jenom v hrubých rysech, a tady právě v těch počátečních fázích jsou důležité objevy Petra Svobody. Do budoucna cílem by bylo vlastně připravit nějaký nástroj, který by, pokud třeba máte problémy s játry, kvůli virové infekci, tak vlastně jít a odstranit z těch jater prostě ten virus. Cíleně, aby k tomu došlo jenom v játrech a došlo k tomu s velkou účinností. A nutno říct, že on je přírodovědec, on není lékař, a přesto jsme mu, protože ta jeho práce má velké konsekvence medicínské, tak přesto jsme mu tu cenu za medicínu udělali.